Věděli jste, že baziliška můžete ve skutečnosti zabít naprosto jednoduše? Harry Potter to, jak jistě víte, udělal pomocí meče Godrika Nebelvíra, který mu protěl hlavu. Práci mu navíc ulehčil Fénix Fox, který hadovi vyškrábal oči, jejichž pohled zabíjí. A když se Harry nabodl na jeden z jedových zubů, svými slzami smrtící látku zastavil a ránu vyléčil. Existuje však naprosto snadný způsob, jak se tohoto netvora zbavit. Stačí ho vystavit k okrhání kohouta. To baziliška spolehlivě usmrtí. Možná je to proto, že se bazilišek rodí ze slepičího vejce, vysezeného ropuchou. Že by to byla nějaká kohoutí msta za ukradená vejce? Tyto informace jsou samozřejmě uvedeny v knižní předloze. Ve filmu na to ale také existuje odkaz, když vidíme Hagrida, jak vtrhne do ředitelny s mrtvými kohouty v rukou. Ty povraždila Ginny, které to nakázal Tom Riddle z deníku, aby ochránil zmiozelova netvora. Až příště půjdete do tajemné komnaty, radši si tedy sebou přineste nějakého ze zmíněných opeřenců, jen tak pro jistotu.